Takže ahoj, chviličku to trvalo, nic tady zkouším, že mi to nějaký nesmysly, ale snad to teda bude fungovat. Jestli to všechno funguje nebo ne, tady mi to hlásí, že Twitch by asi měl běžet. YouTube stream mi tady koukám, hlásí nějaký nesmysly, ale vypadá to, že to taky běží. Takže uvidíme, co to udělá. Víceméně teďka zkouším vlastně jakoby streamování zároveň na Twitch a na YouTube. Tady mi to třeba píše, že YouTube stream connecting, ale vypadá to, že to normálně jede. Takže uvidíme, co to bude provádět. Maximálně tady budu kecat sám pro sebe a to poznám třeba za chvilku, nebo si to vůbec nevšimnu. Jinak teda chat by měl fungovat na obou dvou platformách, vlastně na Twitchi i na YouTube, s tím, že by se vám to mělo ukazovat tady takhle vlevo dole, potom i na videu. Mělo tam mít rozlišení, odkud kde co píše, takže uvidíme, co to provede všechno. Snad to nebude nějaký blbosti. Přinejmenším to prostě, je to prostě zkušební stream, uvidíme, co bude provádět. Tady mi to pořád píše nějaký blázniviny, ale už se připojil dokonce i YouTube, tak snad to bude dobrý. Tak, teďka máme teda se, uvidíme, co všechno dáme, vyzkoušíme těch her víc, uvidíme, jsme viděli, jak to běží. Jdeme hlavně o to vyzkoušet, jaká to bude ta kvalita, aby to pak nebylo nějaký hrozný. Ale pak samozřejmě stejně bude záznam, takže uvidíme, co to udělá. Tady všechno vypadá dobře a jdeme teda asi na to. Ty mi to tady řve, jo, tady někdo řval to na mě, že nás někdo útočí, tak se podíváme, co to bylo. Vypadá, že to běží docela plynule. Jo, teď koukám. A hele, druhá vlna. Čím po komunčáci tedy běžej. A tady už došli, že jasně. Vypadá to, že potvory jsou víceméně úspěšný, jak teda nesemhle a nesemhle. No, ta obrana není úplně ideální, ale snad to bude dobrý. Ale schválně mrknu ještě, jo, takže na YouTube to vypadá, že to funguje. Já zkusím ještě Twitch, když asi poznám asi kulový takzvaně, ale třeba to něco nahlásí. Teď mi to pořád píše nějaký varování, že tam je bitratiny, ale jako, nevím. Mělo by to běžet. A tady schválně na chviličku, jen tady hodím takhle pauzu, inventáře, půjde to nějaký chat. Dáme tam na chviličku, jenom Twitch se tady mrknu, co mi to tam provádí, hodím to takhle bokem. Tak. Ale píše to, že vysíláme, takže asi se něco i děje. Víte to, že vysíláme, takže asi se něco i děje. Hele, a budeme mít zpětnou vazbu, protože jsem si zapomněl u toho Twitche zvouknout výborně. Tak, ale v každém případě tady to běží taky, tak snad to bude v pohodě. Já to nechám chviličku běžet takhle z týhletý, ale vypadá to, že to je dobrý všechno. Takže my tady ale konečně koukáme, co? Další útok. No, já myslím, co vynalízat. Koukám, co byste pak potřebovali, co je baterie MK2 dostupná, jo, ať už to asi ani ne, možná laserový věže, to je poškodit, takže my už máme vlastně laserový věže, se mu taky vyzkoušet. Osobní roboti, přenos efektů postupné, pane bože, co to vůbec je. No nevadí, dáme si tady bonus kapacity, ty se hodí. Tam nás někdo bombarduje. A my jsme vlastně skončili kde, já už jsem to nehrál tak dlouho, že asi vůbec nevím, kde jsme skončili, co by se teďka mělo dělat. A jako tady to vyšší taky v pohodě. To mělo být dobrý. Tady se myčku ve faktory, jo, to není hrou, to jako tělo není přenosem. Je tam nějaký mírný zpoždění, ale jo, možná teď se malinko seká, ale jak, jo, hned to bylo asi v tom jdou. Dobrý. Jo, tak co tady máme? My tady máme kolem hromadu potvor. Tady se nám někdo prožral do základny. Jo, roboti to tak nějak zkoušejí opravovat. Vlastně nebylo úplně ideální zpravovat tady plamenometem tu potvoru, ale neva. Roboti, nějaký věci na opravu, jo. Stavební robot, ty jsou myslím potřeba na tohle sto. A logistický robot, stavební by měl opravovat, že jo. Jestli to pamatuju dobře. A ten trošku tady spravíme. A dá je možná vyrábět nějaký ty, asi to vypadá, že se soustředíme chvilku na obranu. Protože mi tady ty potvory si sem chodí jak do nákupáku a dělají si tady, co chtějí opravdu. Naprav se, jo, tady pod tím. Tak, já to tady jenom vypnu, že to vypadá, že to běží, necháme to akorát tady, ať to tady zbytečně nežere výkon. Tak, to by bylo. Laserový věže, co je na ně potřeba? Obrana, to bude tady, laserová věž. Radar, plamenometná věž. Se nepamatuju. Laserová věž, baterie. Aha.
Ono to má jako, jo, vlastně proběhnul nějaký update, ono to má jako novou ikonu, ty zase. 12 baterií. A baterie máme, ty by měly být už, ty by se měly vyrábět, baterií by mělo být dost. Na to by tady už měl být někdy dokonce i pás na baterie možná. Ne. Baterie, a teď jsme baterie vyráběli, ne? Jo, tady jsou baterie, ono jak to má jinou ikonu, to mělo dřív takovou tu klasickou, že Duracellku, tak jsem vůbec nevěděl, co to je, takže baterie jsou tady, takže baterie máme, super. Takže to by bylo, takže baterie jsou a další tam pak bylo co? Ocelový plát, elektrik a zelený obvod, tak to není nic strašného, obvody máme, ocel je tady, my dáme nějakou malou výrobnu tady dolů. Nedáme, protože ji nemáme. Jo, to má všechno možný jiný ikony, ty jo, tak to bude asi věc. No ale stejně nemám, koukám, materiál základní. Zubní kolečka tady můžu aspoň nabrát. Tak. Jo, ještě železo, jo, jako vždycky železo, že jo, to chybí vždycky. A pak budu muset postavit taky nějaký ten systém, že aby to doplňovalo ten materiál, abych pořád nemusel tedy běhat jako šílenec po těch pásech. Dáme jich 5, stejně to bude potřeba časem. Tak. Uděláme si to akorát tam. To bude stačit podle mě jedna montovna, nemá to, že by materiál ke stavbě nemají. Jak něco staví, jo. Jo, a oni to chtějí opravit a nemají s čím. Jasně, dobrý. To tady opravíme ručně. Jo, tam se vlastně musí teďka dělat ty zásobovací bedny pro ty logistické roboty, aby měli s čím pracovat. No jo. On to je tak jednoduchý, to koukám není. Ale nevadí. Tak, tohle to by bylo. A dáme si tady té montovna číslo 1. Potřebujeme dvojku. Jo, tam byl filtr zase hozený. A řekněme, že by to mohlo být někde v těle těch místech. Dáme si tam ty laserové věže. Umetná věž, těsně vedle. Laserová věž. Takže ocel, baterky, zelený pláty. A jo, a kolik čeho je, zelený, ty zelený obvody. Kolik tam čeho je potřeba ještě? 20, 12, 20. Tak řekněme, že ocel a obvody pojedou na jednom pásu a baterky na druhém. Ode stejně aspoň takhle přibližně. Ode přímo u sebe, tak super. Kdyby si to mohli svíst tady v tomto místě. Baterky, když to vezmu tudy, nebude mi to tak nějak překážet, vypadá to, že nebude. Tady musel dát jeden, tady musel dát druhý. Jo, to by šlo. No, posuneme to jeden zpátky. Tím se to otáčí, jo, se něčím jiným než v tom ve Folterskaptu. Takhle, to vydáme pryč. Posuneme to semhle. Tak, pusně. Takhle a takhle, napojíme to. Jo, teďka tady je spoustu těch podzemních pásů, kterých máme taky málo. Já si jsem si to zbořil, ano. Že já nemám pásy žádný, jo, je to taky dobrý. Tak zkrátku pro pásy, ty by mohly být možná někde, mohly být někde kousek odsud, to je dobrý. Tak to začíná být docela hodně promotaný. Pásy by měly být, ty my jsou až tady daleko, jo. Pásy až tamhle. Uděláme tady tu výrobnu těch věží a mrkneme se na to, jakým způsobem funguje to doplňování těch zásob, protože tohle je opravdu příšerný. Vezmeme to po pásek, ať to je rychlejší. Jo, koukám, že na ty dochází docela slušně měď. Tak a my máme od, takže a teďka to je nějak slušně spojit, aby to nevypadalo moc hrozně. Teďka nevím, proč to dělám, ale teda... Jo, hlavně, že to jsem říkal, že to uděláme na jeden pás, no. Jak dáme třeba jen hoďku, dáme Factorio, pak tam zkusíme dát nějak něco, zkusíme tam pak dát třeba na chvilinku Fortress Craft,
pak ten, nebo třeba stýskáraň a vidíme, jak to funguje ještě v dalších věcech. Nazdar Matyáši, ahoj. A uvidíme, co to bude provádět. Jo, chat se tam objevuje, tak to je dobře. A takhle, teďka jak to tady vytvoří kousnout, to je nějak nemoc složitě. Kdybych to dotáhl semhle, tak mi to nebude fungovat, jasně. Takhle, takhle a takhle. Tady a tady. Jo, ještě tady jednu. Vrátíme takhle. Teďka, o, teďka nevím, jestli on to půjde tím a tím způsobem, ale mohlo by snad. Jo, dobrý, jede to, to je hlavní. Tak to akorát jenom tady propojíme, ty, když už chaos, tak pořádnej. Tak. To je dobrý a baterky hodíme akorát odsud, ty jsou tady, takový, to je takový nezvyklý vzhled a nedá se nic dělat. To jeden, nebo jsem to postavil blbě, jako vždycky. Už je lepší. Řekněme takhle. A těch věží nebude jich muset být nějak moc, on zase taková velká, nebo spotřeba jich bude velká, ale není potřeba mít jich nějak extrémní množství. Dáme tam teda určitě rychlej překladáč. Můžeme takhle utnout. A semhle dáme teda dlouhej. A asi to nebudeme nějak komplikovat, vyhodíme to takhle semhle nahoru. Dáme si to nějakou normální, klidně tu malou bednu, ať si zbavím, mi to nepřikáží. Ale ještě bude, něco po 50 určitě. Ještě bude takhle, to bude víc než dost. A tu někde elektřinu poblíž máme. Jo, ještě bych tam udělal ty laserový věž, aby viděl, co mají dělat. Tak jak to vyrábí, dlouho, jo, s těm, jo, to bude postupně asi. Jo, most asi zásobuje nejdřív těma překladačema, nebo těma obvodama a pak to bude házet tam do toho ocel, jo, tak to bude dát hodně pomalý, ale tohle to. Jde o to, jak dlouho to bude vyrábět. Chviličku schválně počkáme, uvidíme, co to bude provádět tím způsobem, jak dlouho se jakoby, vyrábí jedna ta věž. S tím mezi těma piju. To už asi po nás jde zhora, jo. Tak to klidně koukám, asi dáme ty montovny dvě, protože jako tohle je hodně, jako, hodně pomalý. A co se tady nahoře děje? Něco jiného než plamenomet. Jo, je tady. Nezmar jeden. No, jako teďka obrana už je docela... Myslím tě, teďka novinka vyšla jakoby nová verze, že jo, 1.0, že už je toho Factorio a předělej baterky, taky jsem je vůbec nemohl najít. Jo, že teďka, jako ne, že by to vypadalo špatně, ale člověk je prostě zvyklý na ten původní vzhled, že jo. Tak se, no jasně, ne, že by člověk, ne, že by se měl nějakou možnost s tím něco dělat, prostě předělali ikonu hotovou. Ale jako mohlo to dopadnout určitě i hůř. Takhle. Napájení, šup. A půjdeme to. No, stačí určitě taky pomalá, tak. Je. Ty ježišmarja. Hop. Můžeme vyhodit. Ctrl C, Ctrl V. Dáme to takhle. Máme, jo, už máme celý tři věže, tak je někam plácnem. Na ty nejvíc ohrožené místa uvidíme, co to bude dělat. A výroba to je jako hodně opravdu pomalá, no, ale se nemá cenu to nějak přehánět. Zase tak hodně po nás ještě nejdou, no, mají docela i slušný dostřel, tady koukám tyhle věže. To je prýmá. Jsme zkusili dát třeba jednu semhle. A řekněme, že tady máme místo. Jo, tady můžeme taky.
Tohle to už je nabitá, dobrý, a tyhle ty chybí elektřina, tak ji vám posuneme kousek. Tady. Jo, dobrý. Jo, zase dokončená výroba, dobrý. Energetická zbroj, to by nemuselo být úplně marný náboje. Logistické odpadní sloty pro hráče. Se mohli dá vyzkoumat, co na to potřebujeme, není skoro nic. Jo, trošku tady prodloužíme zase pásy. V cestě strom už zase. Tak, půjdu. Jo, není na to tady stavit pásy pod sebou a vozit se na nich. To je nejlepší, co může být. Tak, tady je to takový trochu hmus, ale nevadí. Budeme předstírat, že to tady není. Tak, to by bylo. Jo, teďka jakým způsobem fungovaly ty, tam se musí nějaký ty logistický bedny. Nevím, dva dynamity, tak to ještě vyhodíme, když to tady neblokuje se další slot v inventáři. Dobrý. Jedna z ježí napadenou nepřítelem, už zase? Jo, oni se houfujou tady už, ludry, no. Jsem tady měl být na to i, jo, tady vlastně fungují ty radary s tím dosahem a vidí, že jsou docela hodně poškozený, koukám. Vypadá, že se vyprýmě ještě na druhou stranu a dáme tam pár těch laserových věží a možná jakou tu plamenometnou zkusit vyrobit. Můžu vyrobit v ruce, anebo nemůžu? Můžu. Ale tam je to potřeba asi hořící kapaly na nepřátelé, průběžně poškození oheň, celkem surovin. Schválně tak nějakou zkusíme vyrobit. Jestli je to potřeba jako zásobovat tím nějakým tím napalmem, nebo co tam je, to mě docela zajímalo. Uvidíme, co to udělá. Tak, tady těch pár kousků vezmeme. Bedna je, jo, dobrý, to je upravená. A budeme muset teda nějakým způsobem zajistit ještě teda zásobu mědi, protože taky dochází síra, koukám, zase tak nějak jako vleče. Žádný zázrak, ale jde to. Jo, oni nejsou ani ty zelené karty, koukám. Jo, aha, protože tady zase to se otočila nějakým způsobem. Otvora jedna. No, tak ne, že by to nějak moc pomohlo, ale tady už se nic nevyrábí a my nemáme teda, jo, my nemáme úplně jako hodně mědí, jo, no, tak to jo. No, tady probíhá zase nějaký boj a budeme muset teda jako první teda vyřešit tu měď, protože mědi je málo a díky tomu se nevyrábí zelený karty a díky tomu se nevyrábí další věci a tady je ty mědi tak málo, že to není žádná, ale já myslím, že jsem nějakou poblíž ještě měl, jo, tady je flank. Jo, tady mědi je spousta, akorát je potřeba si ji vyzvednout, tady další měď. To by bylo dobrý. Či z druhé strany, kde jsem odešel? Aha. Do vlaku došlo uhlí, obeky, ale nebylo asi úplně od věci to zásobovat. Na takhle dvě, když vlastně no, tady mám už připravený a ty klasický kulometní. Necháme tam ty kulometní, když už tady to má tu zásobu, to i ty munice. Dáme sem na nějakou jednu, řekněme dvě. Třeba ještě sem na tři laserové věže. Ale jak funguje ta plamenometná teda? Plamenometná věž tady. Aha, vlastně takhle ještě natáčí, jo. No to už to jako kam řeší, jo, to by střílet jako chtěla, ale nedošáhne. Jo, oni mají takhle blízko ten domek, no tak to jo, to je pak jasný. Pojď. To vypadá, že asi jako nepotřebuje žádný napájení teda. Poškození 0, počet zabití, způsobené poškození dostřel 6.
A jako tady něco bliká, že se asi nemá jako čím střílet, podle mě. No, když schválně ho takhle vezmeme a posuneme ji blíž k nepříteli, co to udělá? Nebo oni jsou, kousek odsud. Si hned vyplašil všechny, hele, dobrý. Nápřah. A nic. Nemají čím střílet, je to dobrý. Takže vy ještě potřebujete nějakým způsobem do sebe dostat palivo. Možná bych nemusel běhat úplně tím ohněm, který jsem si tady vyrobil sám pro sebe. Takže očividně teda teďka, ale co by do toho mohlo jít dál, ty věže, klasický náboje z napalmu, možná, jako z plamenometu. Opravit. Ale jako ty plamenometní věže docela hodně vydržejí. Plakumet, ne, tady, tohle? To tam dát nemůžu. Plamenometná věž, 3K prohořící, kapalina nepřátel, dosah, jasně poškození, efekt, celkem surovin, poškození 90 stupňů oheň, takže by se tam jako doplnil. Jasně, už to tady vidím, tady je trubka. Vidíte, tam trubka, trubko, trubka, je potřeba tam natáhnout, tak zkusíme tam jednu zkušebně nadspat. Ale, těch tady je. Jo, laserový věž očividně tady trošičku vyrovnávají ty šance tady proti tomu nepříteli, dobrý. Ale mě docela zajímá tady ta plamenometná věž, jak to bude fungovat, takže ještě vyrobíme tady jednou. A my tam musíme natáhnout, ale teďka co, ono to chce všechno, nebo to chce jenom něco? No asi něco, tomu bude pravděpodobně potřebovat jenom olej. Buď to surovou naftu, anebo nějaký tady ten ropný produkt. Surová nafta tady přijde docela škoda. Těžký olej, ale lehkýho oleje máme docela dost. Trubek máme taky dost, tak uvidíme. Ty ještě bude to tam natáhnout. No to je to sebe stejně za chviličku bořit, takže to je jedno. Uvidíme, co to udělá. Jsem docela zvědavý, že tato potvoru jsem ještě nikdy neviděl. Ono to asi bude už, ten motobar se tam jako hodně dlouho, tam ta plamenometná věž, ale tím, jak jsem tam měl tu pauzu mezi tím, tak jsem asi hodně přišel. A už to je tady ještě kousek. Už to šále semle, to máme takhle. A došly nám ohnutý trubky, jistě, samozřejmě. Dobrý. Čekaj, tak doufám, že to jako nebude chtít všechno. Jako, že by to vyrábělo nějaký napalm nějaký přímo u sebe nebo něco podobného, snad ne. Minimálně teďka zkusíme sem zase nějaký navnadit, doufám, že mě ta věž se smaží. Pojďte, kde jste? A jsem zase k ostrom, jakým se žerou. Dobrý. Musíte tady udělat nějaký... No? Je hezký. No, les určitě tam nemusíme dát pryč, protože s tím si oni poradí sami teďka díky tomu útoku. To vypadá úplně špatně. Jo, a koukám, že tady došly náboje. Dobrý, tak jo. A došla i elektřina, kromě jiného.
Jo, on se to za chvíličku bude den, nebo on se to spraví. Další útok zase ze spoda ještě, jo. Tam máme taky nějaký ty laserový věže, protože to je... Teď se blbnou všichni. Je to tady vůbec zlikvidovaný? Je to slušně zlikvidovaný, koukám. Dále jsem tady ještě nějaký ty laserový pro jistotu. Je třeba semhle. Semhle. A už to vidím, jak nám dojde za chvilinku elektřina. Ještě tohleto bych to chtělo položit tak, aby mohla brát ty náboje. Tady je co? Nic, tak pojď. Jo, tady tady můžeme pryč. Dobrý. No, to se mi něco zdálo. Tak a teďka teda vyzkoušíme nějakým způsobem, no musíme předělat tu měď a měď koukám, bude to tamhle vpravo. To by asi možná nejlepší zlikvidovat nejdřív tuhle stu, než si tady potom složitě brát tyhle ty další mědi, které musíme vyrabovat od těch potvor. Nebo klidí palubnu tady necháme samozřejmě, to budeme předělávat ještě. A tak to je k ničemu, tohle je k ničemu, tohle to ještě tak nějak trochu jede, tohle to si dělá co chce, nevadí. Mám u sebe nějaký těžařský záležitosti, mám 24, tak to je v pohodě. A teďka kudy to tam natáhnout, asi pomocí podzemních pásů tam je něco dát co nejvíc. A jak to tady vypadá, když tam pojedeme jedním pásem, maximálně dvěma vedle sebe, tak to bude stačit. Dobrý. Tak. Pojď pryč. A další dáme kam, sem. Co tady je zahrnou kapalinu zelenou? Jo, to je nějaký ten mazut, který vlastně jde někam dopryč, tam něco vyrábí. Dobrý. A kde je nejvíc místa? No, to bude překážet asi úplně všude. Řekněme, že by to mohlo jít nějak tudy. No, tam nějak budeme se promotat, aspoň dočasně. Tady by to asi nějak nešlo vzít třeba, ale no. Sice také tudy spodem podit to tímhle s tím. Tady je to nějak max, no to je asi, kom, že ty prostě dojde ty jedna měď, ty dojde měď pomalu a budu tu se celý překopat, no, tak to bude nádhera. No a nevadí, jo, se dá nic dělat. Kromě jiného by došlo taky i telegrafní sloupy, nebo ta elektrický sloupy. Protože nemáme ocel zase pro změnu. A to už nějak tady vyřešíme, nepojď se o někud tady.